Já je cvičím. Chcete to vidět? No, to bych rád. Hej, veverky, tak. Prosil bych jednu šišku do sektoru Cyril Václav Jarmila, přesně doprostřed. Teď už musíte sám, tak se opatrujte. No jo, když já nevím kudy. Pořád za sluncem, to vás dovede až domů. Tak děkuju. A nezlobte se, jestli jste měl kvůli mně nějaké problémy. No jo, tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. Koho to sem zase čerti nesou? Kdo je? A to sem zase je? A co chcete? Slunce zapadlo! Měl jste počkat do rána, ráno zase vyjde. Když já mám alergii na tmu. Tady zůstat nemůžete, to by byly řeči. Kdybych věděl, že se na mě takhle přilepíte, tak se vás vůbec nezastávám. Sakra! Prosím, jenom jednu noc, ráno opravdu půjdu. Herrgott. Jedzte něco? A vy taky jděte už do háje, ať už vás tu nevidím. Tak nashledanou. Žádný nashledanou, s Bohem. A nenechte se chytit, já vás zachraňovat nebudu, pora. Promiňte, pane kapitáne, ale to slunce tam dneska není. Aha. Ono je tamhle za vámi. Ale včera jsem za ním šel na druhou stranu, ne? Teď teda nevím. Když je slunce teď tady, tak půjdete tudy a furt za ním. A běda, jestli se mi vrátíte. Tak děkuju. Dejte pokoj, už jste dostali. No, jestli je to zase on, tak už ho přerazím. Kdo to háže? Jo. No to jsme my. Prej spíš s mazlíkem. Tak radši ťukáme. Kdo my? Jak to mám vědět, kdo je to my? Víte, jak jste odsud strašně mrňavý? No my? Rychlá hlídka ze skládky. Hele, kapitáne, našlo se zvíře v tísni. Tak bys to měl vědět. Jaký zvíře, v jaký tísni? Chlupatý. Asi pes. Je to na Smradově. Smradov už není můj rajon, tam nezasahuju. Takže nazdar, hlídko. Hele, a jako na co ti budou ty vajíčka? Když se Herbotovi vyfoukneme, pak dokážeme, že už není dobrý strážce. Já už na to nestačí. Chápete to? Co tady kurník děláš, Dubánku? Ty nevíš, že je hličí? Proč nejsi někde zalezlej? No, já... A co vy tady děláte, když je jehličí? My tady chytáme Herbota. Žádný jehličí není, že jo? To je všechno podvod. Anuško, ty tady... Pomáš!